Au! Knížek, co z něj vypadne? Co děláš? Nic, no tak co jsem ona musel zabíjet. Jo, to tady je. Že by koza? Kámo. Kůže máme, ale máme z ní kůži. Což už máme 3 kůže, jo? Nebo 2. Mě taky zajímalo. EPS necháme načíst. No, co to máme tady? Co to tady tak máme? Že tady jsem byl už. Ježíš. Někteří, co nikdy nedělají haboš baboš, tak víte, že nejde haboš baboš bez pěny? Nejde bez pěny. Hej, tak tady jsem byl už. Tak tady jsem už byl. A já tady stále něco vidím, jo, třeba tady. Vidím tady něco. Jo, tady. Jo. Tam na vodě jsou. Tam nepůjdu. Jenom kvůli ironu. Tak já tam tady jdu, zkusím to. Jestli tady náhodou něco není. Wow. OK, tak tady to si musím asi nechat refreshnout srdíčka. Dáme se asi radar. To risknu. Do prd! Kurňa, tyhle tak. Ještě, že máme Ačko, jedem! Takže nikdy mě zbyzí věci, jo. Jedem, nechává. Jedem. Váš bod smrti je 100... Já jsem se to měl nechat refreshnout. Jestli mě to všechno spadne, ne. Jestli jsem tam měl něco vzácného, dobrý. Ta rubínová lopata. Kam se to vůbec jdu? Takhle jsem měl najet za druhou. A kdy mi to teda ukazuje? Takže jdu správně, jo. Takže tady tím směrem. Dobře. Takže tady dole. Tak to je ona, to je ta jeskyně, ne? To byla tady ta. Tak ty se úplně zmatený, ale asi tady toto nebude. Aha, krumpáč, aha, vlastně. Co jsem měl vzít aspoň. Nějaký starý, tyjo. Takže to je strašný tady to. Tak to vůbec není. Podle plánu.
co najde, ne? Ježiši, mě ty věci zmizejí na... Jdi! Já jsem chtěl to seno. Jsme tady někde. Jsme poblíž. Jsme ale strašně poblíž. Tady je naše smrt. My jsme měli někde tady smrt, ale teď to máme strašně stížený. Kvůli tomu, že za první nemáme točky ani. Že já si jdu asi dát točky, ale... Co máme Kam to jdu? Chápu, že tam je váš bod smrti, ale já jsem neměl skákat, protože tady to je můj bod smrti ještě předtím. Bo ještě tady, teď. Až jo. Takže tady někde by to možná mělo být. Ježiši. No. Takže. Mario. Když se za tu dobu mohl zmizet. Kolik tady se tady někde mohl zabít. Kolik si mě, tady se někde mohl zabít. Vypadá to, že jsem asi mrtvej. No vidíte. Tady jsme měli bod smrti, no jasně, ale... Tady to je jeskyně, sakra. No tady ne. Má. Tady to je. To máme, no. Kolik máme těch věcí? No, strašně málo. Ty krávo. Ale my jsme nedostali... Nám se vymazaly ty drahé věci, to je nespravedlivý. To je nespravedlivý. No nic. Tak co se nám smazalo? Tak něco jste nám tady nechali. Co nám to jako... To nic moc.
Takže asi půjdeme domů. Jsem rád, aspoň, že jsme něco tady získali. Ale stejně, máme dost dia na to, aby jsme si mohli udělat nějaké věci. Jsem rád, aspoň, že jsme dostali třeba sekeru, ale máme toho dost, jo. Musím se přiznat, že jsem jeden z nejlepších, co tady jako je. No ty možná se hodím do top 100 asi nejlepších těch. A tak proto. Jo, já vlastně. Takže máme diamantový krumpáč, ten emeraldový jsem ztratil, což mě docela štve. A to mě neštve, to mě docela hodně štve. Ach jo, mám vůbec emeraldy? Nemám, no. A tak vzpomínka. Nemusíme si ale vyrábět sekeru, což je docela dobrý. Si můžeme vyrábět jenom tady takové věci. Ale na co vám je motika? No nic. Hele. Máme to, teď už tady máme ten setup. Já jsem si vzít možná tady třeba z nástrojů. Vidíte, že tady máme jako pár těch věcí, jo, já bych to asi mohl vypotřebovat, a to je jako nechat tu. Počkej, já jsem si nevykraftil lopatu. Takže asi si tady to nechám. Ale vidíte, že tady jako co to bylo? Že tady jako mečů mám do. Poho. Počkat, jako ten krumpáč. Nechám si dia. A vlastně, jo. No nic. Jak se dělá? A já bych chtěl tady nadekorovat takový jeden bločík, který bych tady hezky měl. Sorry. A bych měl tady kámen. Zkusím kámen. Kámen duchu. Já bych chtěl ten kámen duchu, no, protože tady to ani nevím, jak bych vykraftil, ale ten kámen duchu, jo. Ten bych mohl udělat, mám 3 glowstone, tak ještě to jsem nechtěl. Kolik z toho padne těch 4. No. To je má hovno. No. To je dneska den. To najdu dia a potom úplný hop. 14. Mňam. Tak to odešleme mamce. Tak, necháme tady jenom ten jeden. To potom opravíme, nebo máme hlínu? Máme hlínu. Tak já to opravím takhle. Dobrý, krása. Aspoň, že máme takhle. A budeme mít jenom vlastně 2 bloky, no. Právě to blbý. A počkej. Zdálo se mi to, nebo? To bude hodně těžký. Jak se dělá tady to?
rozpoštění. No aha, tak tady to bude hodně těžký. Ale co? Tak jdem na to asi. Dáme si tady nějaký cobblestony. Tak a bychom tady asi potřebovali a tady máme tady ty dvě. A teď než bych to tady dal, tak bychom si tady měli přečíst, jak se dělá. Takže bych měl potřebovat dvě. Takhle. Ne, takhle. A takhle. Yes, mám ho takhle hezky. A teď už jenom ten prach. A mám ten, jo. A ten se mi bude doslova točit. Což je docela divný, ale proč ne, hele. Proč ne, opravdu proč ne. Teď už se bude točit, no jo, pojď. Hezky. Tady mám na to celý takovýhle. Jo, reálně se točí. To si děláš, proč to? To kdo vymyslel? Tak to je dobrý. Jde co? Já to udělám znova, ale já si to udělám jenom. Si udělám ten druhý. No, takhle a já si udělám jenom tady ten, jo? Takže tady to bych mohl zničit. Tady bych mohl dát místo toho tady. Ty, ale vypadá to docela strašidelně. Zase nějaký bloky. No, mám to tady hezký, co říkáte. Skoro. No takže, máme to tady. I ty ghosty. Není. Takže. Ještě bych tady tady ten prášek vlastně. Aha, takže já ho tady mám. Takovou se mi vrátil zpátky, ale tady máme 3, tak kdybychom měli. Dobře. A kdyby se mi vrátil jeden, jo. Se mi to vrátil. Tak. Jo, já tady mám rádi 4. Ale mi to přijde spíš jako cool design. Počkat, tady byste mohli dát taky. Jo, to bych to mohl dát. Tam ještě jak se vůbec vyrábí, já už jsem to zapomněl právě. Jsem to craftil, já si se teď podíval na nějaký starý videa, já jsem ani nevěděl, že to tam mám. Takže ty knihy jsem si vlastně craftil nějak knihy. Jo. Tak já s knihami, no. A jak se craftí, no jo. A já vím, kde najít ten sugarcane. Nemám ho tady. Nemám. To je škoda. Ale to nevadí, protože já vím, kde je a moc dobře znám další part.